Prčím bomby, co jsem dostal. Jo, byly. Teď jsem byl o ty 2 váhovky vejš, abych ochutnal, ale ta kopačka od toho velkého kuka byla tak 70% toho, co má jako Adrian v ruce za granát. V prvních 30 vteřinách mi zlomil ošnici hnedko, vlastně byla to tvrdá zadní. Já jsem ochutnal ten jeho granát, byl to granát jako blázen a zlomil mi hnedko ošnici, takže já jsem vlastně v prvním kole reálně neviděl skoro nic. Já na takový rozmazaný světla, agresivní šmouhu vlastně, která vykopala i ty kalskiky, takže to bylo takový jako, jak říkáte, ne úplně podle plánu. Ale někdy na konci prvního kola jsem se vymrkal, rozkoukal, trefil jsem to tam relativně pěkně a už jsem jako byl na vlně, pak jsem tam chytil nějaký clinch, měl jsem to docela jako v končovací pozici na to koleno, ale pak tam padl gong, no. Jak říkám, rozkoukal jsem se na konci prvního a pak už to docela šlo, ale damage byl velký, jako v tom prvním kole jsem inkasoval masakry. Já si nedělám iluze, fakt jako tady jsem to projel, předtím dostal jsem hrozný bomby, ale něco jsem rozdal a jako tenhle zápas mě jako hodil do povědomí třeba nějakých lidí a fanoušků, což opět říkám, strašně si to vážně děkuju moc.